tam to natáčet, přijdu si trošku jak blázen, protože momentálně nemám ještě vůbec nic potvrzeného, ale první měsíc už jsem dávno ukončila, a tak se na něho společně pojďme podívat. Ahoj, já vás znám u mého dalšího videa a tentokrát je to teda video o mém prvním měsíci těhotenství. Říkala jsem to i tenkrát u prvního těhotenství, ale je to hrozně divný o tom mluvit nahlas. A jsem momentálně ve druhém měsíci těhotenství, kdy tohle točím. Rozhodla jsem se to natočit takhle brzo, dokud to mám všechno v té hlavě. Stejně jako tenkrát, strach mám úplně stejný jako tenkrát, samozřejmě furt mám strach, ale tentokrát je to trochu jiný v tom, že já jsem ještě vůbec nebyla na gynekologii, takže vlastně já to mám potvrzený jenom těhotenskýma testama. To je úplně všechno, co jako vím. Ani nevím, jestli je to v pořádku, ani nevím, jestli je všechno tak, jak má být, ani nevím, jestli srdíčko prostě... No, ale je to hrozná nejistota. A já mám strach. Mám strach, jestli tohle video vůbec jednou vyjde nebo nevyjde. Ale dokud to mám v hlavě, tak to chci natočit takhle čerstvě, stejně jako tenkrát. Protože pak samozřejmě jsou ty pocity ještě trošku jiný. A přece jenom v druhém měsíci, až zjistíte, jestli teda bije srdíčko a tady to všechno. Takže buďme trochu realistický a pojďme se podívat, jak vlastně opravdu vypadá první měsíc těhotenství. A většinou vypadá tak, že ho většina žen ani nepozná. Takže já teda nevím, kdy přesně je ten, jak jsem to tady někde měla. Druhý měsíc je 4 plus 4, to znamená, že první měsíc je 0 plus 0 až 4 plus 3 třeba. A já jsem to zjistila 4 plus... možná jsem to zjistila v druhém měsíci, když tak nad tím přemýšlím, protože já jsem dneska 5 plus 4 a zjistila jsem to, 4 plus 3 jsem to zjistila asi, takže jsem to zjistila úplně na konci prvního měsíce. A jdeme teda se podívat na nějaký ty detaily, ačkoliv teda, jak říkám, mám docela strach, ale tím, že si to točím jenom pro sebe, tak je to stejně, jak kdybych tady povídala. A vydám to prostě, až si tím budu fakt jistá. Ale mám strach, jako nebudu vám lhát, jsem ve strašné nejistotě, nevím prostě, co je a není. Paní doktorka mě dala kontrolu totiž až na úterý, kdy budu 6 plus něco, aby jsme uslyšeli jako srdíčko, no, takže... Takže věřím, že všechno dobře dopadne, že jsme si to špatně vybrali už tenkrát, a hlavně teda vám řeknu, jak dlouho nám to vlastně vůbec trvalo. Takže začneme vůbec s naší cestou k miminku. Mám tady poznámky. My jsme se chtěli původně začít snažit až po Kati druhých narozeninách, což je vlastně někdy září, jakoby až teprve co bude to září. Tak to byl původní plán, když se Katarínka narodila, tak takovýhle jsem měla plán v hlavě, že chci se snažit o dítě tak nějak, aby to vyšlo třeba, až bude mít 2 na 3, tak aby se narodilo jako druhý. No, každopádně nakonec se nám docela zalíbil malej věkový rozdíl jakoby mezi dětma. Takže vím, že to tak má můj bratranec se sestřenicí a jsou si teď, i když jsou starší, jako blízko. To samý vlastně manžel s jeho bráchou, jsou kousek od sebe. My s mým bráchou jsme o 4 roky a přijde mi, že už se hodně rozcházíme, hlavně v tomhle momentě, kdy já už mám rodinu. A on řeší pubertální věci, takže mi to přijde jako už hodně. Takže jsem nakonec říkala, že by to nebylo vůbec špatný, a líbil se nám teda ten malej věkový rozdíl, že by si ty děti jako vyhrály, a zároveň už to nebude takový ten stav, kdy to dítě už bude samostatný, já budu zvyklá na svůj klid a najednou by zase přišlo jako mrně, o který mu musí teda veškerý svůj čas. U nás teda hrálo velkou roli, že jsem musela překecávat manžela, protože on by se smířil i s jedním dítětem, a to já jsem teda věděla už před těhotenstvím s Katarínkou, že nechci jedno dítě, že chci minimálně 2 děti. Do budoucna bych to klidně viděla na 3., ale to mi taky bude trvat ho překecat, ale jako to až třeba za 6 let, jo, to až prostě za dlouho. Ale věděla jsem
že chci dvě děti a už jsem o tom začala mluvit v jejich 6 měsících, tak nějak, že už by mi to klidně nevadilo, ale věděla jsem, že to bych se teda z toho zbláznila. A bylo to spíš takový jenom jako mluvení do prázdna. Ale tam už jsem ho začala připravovat. Tak mi teda kývnul na to, že po těch jejich druhých narozeninách se začneme snažit. Ale pak jsme právě to řešili a říkala jsem, jako, že by se mi líbilo, kdyby byli od sebe jako blíž. A nakonec teda povolil, že po džerbě, aby jsme se teda mohli začít snažit. Takže jsme to řešili někdy minulý rok v srpnu, v září, když jí byl rok. Takže začali jsme o tom mluvit teda v září, minulý rok. A v říjnu jsem řešila opožděnou menstruaci a řekla jsem na gynekologii, že se chceme začít snažit o miminko. Já teda jsem ještě v té době věděla, že těhotná nejsem, protože jsme se normálně jako chránili, ještě v té době jsme nechtěli, ale na džerbě už jsme tak nějak jako se říkali, že příští rok na Vánoce už bychom mohli být ve 4. S tím, že my jsme fakt měli v hlavě oba dva, že nám to vyjde na poprvé, tak jako obě dvě těhotenství, tak jsme si mysleli, že nám to vyjde jako na poprvé. Takže jsme tak nějak hodně přemýšleli, kdy to dítě začneme zkoušet, aby to vyšlo tak, jak by se nám to třeba i hodilo, že tak řeknu blbě. Takže jsme věděli, že prostě nezačneme v září, protože by Katarínka byla ještě docela malá, že prostě musíme počkat, že když nám to půjde hned, co jsme si mysleli, tak ještě počkáme. Takže na gynekologii jsem tuším, a teď si nejsem jistá, jestli to bylo opravdu v tuhle dobu. Ale myslím si, že ne. Myslím si, že jsem ještě nedostala vitamíny. Každopádně teda paní doktorka mě zkontrolovala, říkala, že všechno v pořádku. A já si právě nejsem jistá, jestli na téhle kontrole jsem dostala vitamíny, anebo až pak v lednu. K tomu se dostaneme. No, takže to byl říjen. Nakonec teda se myslím menstruace dostavila a já už jsem tak nějak jako začala plánovat, kdy teda by to jako šlo. A tak jsme si řekli, že v listopadu teda, když to jako zkusíme, tak budeme mít děti obě dvě letní a v tom srpnu. Takže jsme to zkusili hned v listopadu, já už jsem si prostě plánovala, jak to oznámíme pod stromečkem a už jsem to fakt úplně s ním jako počítala, už jsem si i sugerovala těhotenské příznaky a nic se nedělo. V prosinci se mi zpozdila menstruace a to jsem si jako říkala, jo, tak prostě jsem v tom, ale testy negativní. Jak clear blue, tak prostě klasický těhotenský testy. Říkám, tak to je divný, tak třeba nervy nebo něco jako před těma Vánocema, jak je toho hodně. Vůbec jsem si jako nebyla jistá. No a v lednu jsem to nedostala jako celý ten měsíc, takže jsem se v lednu objednala k paní doktorce, protože mě v prosinci s tou zpožděnou menstruací začaly falešné příznaky těhotenství. Jestli jsem si to opravdu tak sugerovala, ale mě, tak nějak jsem měla, no, chtěla jsem říct citlivý prsa, ale když teď vím, co jsou citlivý prsa, tak asi úplně ne. Začalo mi téct něco s prsou, což já jsem to předpokládala, jakože to je takový to mlezivo nebo něco a říkala jsem si, jak je to možný. A co jsem ještě měla? Únava, strašná únava a myslím, že mi nebylo moc dobře. A tady ti všechny příznaky jsem fakt přikládala v těhotenství a říkám, to není možný. A vím, že jsem měla na testu ducha, který ale druhý den tam vůbec jako nebyl. Ještě jsem to řešila s kamarádkou, že jsem si říkala, jo, tak je to tady. A druhý den úplně zmizel a nic prostě. A nakonec teda zmizely i tady ty příznaky. V lednu jsem to vůbec nedostala, tak jsem šla k paní doktorce, která mi říkala, že tam to je na spadnutí, ta menstruace, že prostě to tam vidí a že by se teda měla dostavit. Dala mi vitamin D, abych brala každý týden a dala mi kyselinu listovou, abych brala, aby jsme se prostě připravili to tělo na to miminko, protože samozřejmě žádný miminko tam nebylo, těhotná jsem nebyla v té době, vůbec to nechápu. Pak jsme se teda znovu to zkusili v únoru, pak jsme to zkusili v březnu a v dubnu jsme si řekli, nebo v Paříži jsme si řekli, že na to kašlem, že teďka není náš čas a že se přestáváme snažit, že prostě asi opravdu to zkusíme až po tom druhém roce Katarinky třeba, nebo v květnu, nebo v létě, prostě, že v dubnu ne, už z toho důvodu, že jsme nechtěli vánoční dítě, nebo jakoby, aby mělo chudinka narozeniny na Vánoce nebo v prosinci, protože samozřejmě pak ostatní to dítě šídí. A tak jsme to nechtěli a tak jsme prostě řekli, no tak v dubnu prostě se vůbec snažit nebudeme, budeme se naopak spíš chránit a tak dále. Což
samozřejmě k něčemu v tom dubnu došlo, jsme normální lidi a normálně spolu spíme, nejenom když chceme dítě, ale dávali jsme si na to jako hodně bacha. Vím asi o jednom momentu, nevím teda datum, kdy jsme to tolik jako neřešili, jsme to spíš vypustili, ale že jsem jako říkala, že nemám plodný dny, že to je v klidu. Protože samozřejmě během té doby jsem si i hlídala ovulaci, plodný dny. Ne, že bych si dělala ovulační testy, ale už jsem na svém těle poznala, kdy mám ovulaci. Takže jsem jako věděla, který týdny se můžeme jako snažit a který ne. A právě v tom dubnu jsem věděla, který dny spolu můžeme spát bez nějakého strachu a který prostě jsou ty blbý, kdybych jako mohla otěhotnět. No, takže já jsem v ten moment hlavně řešila svůj zdravotní stav v tom dubnu a věděla jsem, že se musím dát prvně dokupy, jestli chci svoje tělo připravit na těhotenství. My jsme tady řešili i hodně špatné věci v tomhle bytě, takže tomu se dostanu někdy úplně v jiném videu. Ideálně asi na Halloween nebo někdy, protože to se týká něčeho tak šíleného, že o tom jindy. Ale já vám to pak někdy řeknu, protože by to mohlo spoustě lidem pomoct. No a vlastně jsme se k tomu dostali, že jsem řešila svůj zdravotní stav, zjistila jsem, že se mi zhoršila štítná žláza, strašně rychle jsem nabrala, nešlo mi dolů ani tělo, prostě byla jsem úplně natekla, teď jsem měla problémy s nadledvinkama a ještě jsem měla něco z krví. Takže jsem se čistila a prostě jsem dávala svoje tělo dokupy. No a věděla jsem prostě, že v tenhle moment moje tělo ani neotěhotní, ani nepřijde do jiného stavu a že se musím prostě sebrat. My jsme měli zamluvenou noc v hotelu s manželem, původně teda, že pojedeme sami, nakonec teda po tom všem, co se tady dělo, a to jsem nechtěla nechat Katarínku beze mě, protože v ten moment se na mě hodně napojila a jako chtěla mě u sebe, tak jsme odjeli všichni tři do toho hotelu na tu noc a vlastně tam jsem si už, když jsme tam jeli do toho hotelu, koupila test, jsem měla zpoždění. A už jsem měla takovej divný pocit, že jsem se cítila jinak. Ani to neumím popsat. Cítila jsem se prostě jinak. Ale moc jsem jako nad tím nepřemýšlela. Protože jsem si koupila testy a říkám, když tak si zítra ráno udělám, prostě úplně jsem byla v klidu. Normálně jsem fungovala, vůbec jsem nad tím nepřemýšlela, protože jsem si myslela, že to není reálný. Že jsme fakt nechtěli ten měsíc. No a normálně jsme tam fungovali, prostě šli jsme do bazénu a šli jsme se projít, dali jsme si pizzu, tohle všechno. A večer jsem se s Katarínkou naložila do vany, do hodně horký vany mimochodem. A říkám, mě fakt nějak jako divně, úplně mě tak jako píchá ve spodku. A říkám, to je strašně divný, jako necítím se ve svém těle, jako cítím se ve svém těle jinak. Teď jsem si říkala, třeba je to čištění a tak dále. No a říkám, já si ten test udělám hned večer. U Katarínky jsem měla taky takový podezření a dělala jsem si ho večer. Tak říkám, že si ho udělám hned večer, tak jsem si ho na tom hotelu dělala a byly tam dvě úplně prostě jasný čárky těhotenský, prostě pozitivní dvě čárky. Tak jsem na to čuměla a fakt jsem byla tak v šoku, že na tom videu vypadám, jak kdybych to hrála. Mamka mi říkala, to jsi asi hrála, ne? A já říkám, ne. Já jsem fakt nevěděla, jak se mám tvářit, já jsem prostě stála. Teď jsem nevěděla, jako, co se děje, co se to stalo. Teď jsem volala manžela, ten na mě jako koukal a říká mi, že jsme nechtěli, ne? A já říkám, no nechtěli, ono se to jako asi stalo z toho jednoho, když jsme si nedávali pozor. Teď jsme na sebe jako koukali, teď jsme jako fakt byli smíření s tím, že ten na mě si nechcem. Teď jsme jako začali přemýšlet všechny ty, proč jsme to nechtěli. A byli jsme oba dva úplně v šoku. Celou tu noc jsme nespali, takže romantická noc prostě úplně vůbec jsme nespali. A manžel vlastně ráno odjel do práce z toho hotelu, někdy v 5 ráno, já jsem tam dostala s Katarínkou. A hned ráno jsem si šla udělat druhý test a ten byl úplně pozitivní. Říkám, no tak to je jasný prostě. Ještě ten večer jsem to volala mojí mamce a psala mojí kamarádce, jinak to nikdo jiný neví ještě. A já jsem si úplně říkala, no tak to je asi jasný, jako teďka jenom jestli to dobře dopadne všechno, což jsme samozřejmě doufali. Protože už to ráno jsme byli nastavení, že samozřejmě miminko s náma zůstane. To bylo úplně 100% a že duben, neduben, jestli jsme chtěli, nechtěli ten měsíc, teď se těšíme a jsme neskutečně šťastní. Takže prostě tak hnedka druhý den nás to přešlo, že jsme nechtěli
Akorát jsme z toho první chvíli byli strašně v šoku, protože fakt jsme to neplánovali ten měsíc, ale miminko jsme předtím chtěli, takže rozhodně to není, že by nebylo chtěný, ale nebylo ten moment plánovaný, asi takhle bych to řekla. Protože plánovali jsme to celou dobu, ale v ten moment jsme fakt to vypustili úplně, ale to je asi přesně ono, jako i když se to říká, je to klišé, tak v momentě, když si řeknete ne, tak jo. No. Jinak teda, co jsem měla, tak postupně mám hodně citlivý prsa, nemůžu se ani dotknout svých bradavek. A já jsem to říkala v tom prvním těhotenství a úplně jsem si zpětně říkala, když jsem se na to nedávno koukala, jak jsem si říkala, co to meleš, jako jak tě bolí bradavky, vůbec jsem si to nevybavovala. A bolí mě teda úplně šíleně, prsa mi natekly, nevím, jestli si toho někdo v okolí jako všiml, protože docela, já mám teda normálně velký prsa, ale docela mi natekly prsa. No a píchalo mě teda ve spodku, teď už to je dobrý. A teď co mám příznaky, tak mám neustále hlad. Jakože fakt já se probudím a je mi špatně z hladu. A mám furt hlad, já jsem jako běžně byla zvyklá, že nepotřebuji nějak jako jíst. A teď mám neustále hlad prostě. Furt v jednom kuse mám hlad. Zatím mi není špatně, ale u prvního těhotenství mi to začalo až v 7. týdnu, takže ještě nemůžu nic zakřiknout. Takže zatím mi není špatně. Ale v prvním měsíci teda jsem neměla skoro žádný příznaky, jako abych to řekla na rovinu. Jinak teda co jsem dělala pro to, abych otěhotněla. Tak já jsem pak, nebo brala jsem tu kyselinu listovou, vitamin D, pak jsem brala chvilku i Femibion, to můžete brát před plánováním. Nosila jsem sebou všude anděla početí, pila jsem kontrhelový čaj a to bylo tak jako asi všechno. Vyloženě jsem to nějak nehrotila, ale snažila jsem se, něco jsem pro to dělala, no. Jinak teda, jaký jsem měla příznaky tenkrát a jaký mám příznaky teď, tak tenkrát mi bylo špatně ráno. Teď mi bylo asi jenom jeden den, ale myslím si, že spíš to byly i nervy, jakože to bylo takový to mezi těma prvníma dnama, že jsem to jako nečekala. A spíš jako nechuť, jakže by mi bylo na zvracení. Unavená jsem byla pořád, teď to není tak strašný, teď jako by normálně funguju. Spíš nad tím moc jako nepřemýšlím, ale teď to není jako tak hrozný. Jsem unavenější asi, než jsem byla, ale ono je to těžko jako popisovat, protože já jsem unavená z Katinky jako běžně, takže nevím, jestli je to dělenský příznak, anebo prostě Katinka. Bolest prsou, tady mám spíš citlivé teď. Teď už mě fakt bolí v nějakým tom 6. týdnu. Bolest hlavy jsem měla tenkrát, to jsem teďka neměla, pálení při čurání taky ne, pálení žáhy už jsem si taky párkrát prošla teďka a to jsem teda, to mám vždycky jenom v těhotenství, jinak mě to vždycky úplně mine, ale pálení žáhy mám jenom v těhotenství. Časté čurání zatím taky moc úplně ne, změny nálad zatím ne, tenkrát jsem brečela kvůli každý kravině, teď to ještě není jako, zatím nebrečím. Přecitlivělý čich, to jsem měla 2 dny zpátky a mám to i teď, třeba katerinky počuraný plinky mě tak smrdí, že to není ani možný, jako to mi fakt vadí. Měla jsem teda výtok, to jsem měla i tenkrát a ten jsem měla i teď a podle mě tak já poznám vždycky svoje těhotenství. Nedostala jsem menstruaci, nadýmání teda nemám, noční nespavost nemám, naopak spím jak miminko, ale myslím si, že to je i Katinkou. A mdloby a závratě zatím ne, ale už to na sobě cítím, že poslední 2 dny už mám takový motání hlavy, což jsem měla právě i tenkrát. No, takže to je všechno. Druhý měsíc jsem teda začala 4 plus 4. Ono v tom prvním měsíci vám ani nemůžu moc říct, co miminko, protože miminko nic. Já vám ukážu, jak vypadalo, když jsem to zjistila, jo. Třetí týden, protože ono se to počítá od poslední menstruace, takže vlastně týden 1 je, že vajíčko, ze kterého se vyvine vaše děťátko, se právě chystá opustit vaječníky. V ten moment ještě ani nejste jako těhotná. Vajíčko se vydá na cestu po vejcovode, kde se spojí se spermií. K početí nedojde ještě příštích 14 dní, jo, takže vy ještě 2 týdny, ono se to počítá, že jste 4. týden, ale zároveň, nebo přitom jste vlastně nějaký 2. týden. Ale začátek těhotenství se počítá od prvního dne poslední menstruace. No, takže v prvním týdnu můžete vidět jako vajíčko. Mimochodem, já zase používám aplikaci Těhotenství Plus. Milovala jsem ji u Katarinky a je skvělá i teď. Pak tady vidíte ten druhý týden vlastně, jak to funguje.
že tam je vlastně ta ovulace. Vajíčko žije po ovulaci pouhých 24 hodin, proto je pro početí velice důležité načasování. Takže my jsme si to asi fakt typli na tu dobu. Žena má sice ve vaječnících spoustu vajíček, ale obvykle se v době ovulace uvolní jen jedno. Během ovulace vajíčko prorazí stěnu vaječníku a započne svou pouť vejcovody směrem ke spermii. Třetí týden už teda jedna z milionů spermií oplodnila vajíčko. Matčina a otcova DNA utvořily novou buňku, která se nazývá zygota. Překotně se dělí, až vytvoří shluk buněk nazývaných morula, to asi jako my nepotřebujeme tady řešit. No a ten čtvrtý týden už se teda blastocysta zavrtala do sliznice dělohy. Buňky blastocysty se nyní začínají dělit na buňky, které budou embryem, a na buňky, které se stanou placentou. Vidíte, tak to jsem třeba nevěděla. Dochází k dalšímu rychlému dělení buněk, které tvoří embryo. No a pátý týden jsem to vlastně zjistila. To mi ukázala aplikace, to není vůbec nic, to není ani miminko. Mělo to 2 mm. Po zahnízdění se embryonální buňky začínají dělit na embryonální disk a vytvářet tři primární zárodečné listy. Z prvního se vytvoří trávící ústrojí játra a plíce, z druhého srdce, svaly, ledviny a kosti a ze třetího nervový systém, vlasy, kůže, oči. Je to mazec, jakože z tohohle bude miminko, je to mazec. No a ukážu vám, no to vám asi ukazovat nebudu, to vám ukážu příště, ale řeknu vám, kdy to bude jako miminko, kdy už to bude trochu vypadat jako miminko až v 11. týdnu. Nebo už to trochu vypadá jako miminko tady. Co to je? 9. týden. Tak tady už to trochu vypadá jako miminko. Paní doktorka mi řekla, že v 7. týdnu už můžeme slyšet srdíčko, takže jsem zvědavá. Jinak termín porodu podle tady tohoto mi vychází na nějakého 1. ledna, s tím, že já budu mít nejspíš plánovaný císař, takže zřejmě konec prosince, něco takového, no, takže doufám, že mi moje dítě nebudou šedit na Vánoce teda, ale normálně mu uděláme oslavu všechno, budeme se snažit, aby tohoto nepoznamenalo. Každopádně my jsme šťastní, fakt jsme rádi, těšíme se neskutečně, Katarince už to jako říkáme, že ta má maminka miminko, jinak to ještě nikdo neví, čekáme na potvrzení srdíčka a pak to v rodině řekneme. Stejně bych jim to řekla, když by se něco, nedej bože, stalo. Já věřím, že se jim nestane, pak věřím, že budeme já i miminko zdraví, šťastní, spokojení a budeme nám držet palce. A doufám, že se uvidíme u těhotenského deníčku za 2. měsíc, tak se mějte krásně a ahoj.